Hej! Támhle toho! Klid, klid, přímák. Otoč se. Hej! Do p***dele! Úplně vejš! Co zas máš? Kurt! Můžeš jít. Běžel jsi sem, můžeš jít dál. Co furt zveš? Co děláte, p***le? Pojď sem, pojď sem. Hele, pojď sem. Pojď sem. Pojďte sem, vy dva. Pojďte sem, vy dva. Cože? Čak, ty vole. Luke! Luke! Can you guard? To je fotbal. Soubojí. Můžeš říct, proč já? Za co? Povídej. To je fotbal. Vyběhl už po třetí. Konečná, no? Jasný, jasný, ano. Dau! Červená! Teď mě šlápnu, slyšíš? To je fotbal. Ty vole, zase simuluje jako simuluje, vole, blbeček. Píče, vole. Vůbec jsem ho netrefil, vole. Držu buty, píče, debile. Říkal jsem ti, až zapískám do prdele. Klid? Míš bude tady, prosím, bude klid. Ty vole, na co tam furt čekáš? Za co, ty vole? Černej, vole. Buzerante, vole. Ty vole, to není dobrý, tohle. Zase tam nikdo není. To nevymyslíš, ty vole. Jasný, proto tu jsem. Ale on je blbec. Nelez sem, ty č***u. To si děláš. To si fakt tak slepej, že to nevidíš. Káco. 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 Posuň se dozadu, k***u. Lez, ty. Hej, čas. Čas. No, no. Předtím tam byl. Tak se mnou nekecej. Už třetí faul. Třetí, no? Máte míč. Stávej. Budeme hrát ještě, jo? Počkáme, až ho ošetří. Ty vole, ty si ze mě děláš p***l. Ty jsi super zbláznil. Co je? Jsi ožralej, ne, ty vole? No a co? Jsi debil, no? Co? Jsi normální? Ty jsi p***l za co? Předtím znám to p***l. Ježišmarja, vy zbl***l. Se to nauč, ty vole. Pořád dokola. Děláš si p***l. Se zbláznil, vole, ne? Cože? Cože? Co si řekl? Cože? Za co? Ty vole. Jdi do p***, ty vole. Vždyť on simuluje. Kur... On je simulant. Vždyť... Krmele, sorry. Nezbyl. Měl jsem to na dlouhou nohu, vole. Jedeme, nevzdáváme se. Kur... Pojďte sem blíž, ne, nemám komu. Pičo zajmo. Už. Na něj dal ruku. Ne jo. Pičo. Jsi dement, ne? Kopy, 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 jdi vedle. Blbec. Nic nevidíte. To není moc dobře. Už toho mám dost. Milene, jedeme, jedeme, pojď. Tomáši, co s tím mám dělat? Nebudeš ho kopat. Káco! Hezky přidej, hezky přidej! Jdi hrát, do hry. Vydrž ještě, ano? Čas to ještě baví! Ty p***, tam to bolí. Blíž, blíž, napravo. Neboj se toho. Hej, to byl Sýkora. Protestující slávista Antonín Barák přesvědčil o tom, že rozhodčí má vždycky pravdu a když ji nemá, má ji jeho asistent. Nemel! Baráku, tady budeme hrát. Tam určitě ne. Simuluješ! Jsi simulant, p***! Simuloval, vole! Co děláš? Jsi blbec, vole! Co jsem neměl míč, tak mě fauloval! To je fotbal. Co jsem neměl míč, tak mě fauloval! To je fotbal. Co je zas, vole? Magor jeden i druhý. Nevymýšlej p***viny žádné! Ale vy si tady užíváte taky! Ne, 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 ne! Vůbec ne, vůbec ne! Ani noha, vole! Jo! Co ty vole, co čumíte? Nekecej. Kurník! To je fotbal. Malpon, dívejš! Doprava ještě! Ještě! Buď tam! Hubňa! Pojď ke mně! Čáku si blbec, promiň! No, dej mu ho! Martine, klid.
Ať si to tak pan Hrubeš sám udělá, on tomu bude rozumět. Matěju! Makej, ano? Cože? To si děláš srandu, ne? Tady, třetí už, žlutá. Jak třetí? Jak to? Jste normální? Dost, tamhle na tom místě ještě. Tam faul nebyl. Cože? Cože byl faul, jo? To si děláš p***l. To je fotbal. To nevidíš? A jdi do p***y, ty vole. Faul. To je jako vážně, jo? To spadl sám jako. Co? Držel mě. Svou autoritu. Hraj! A už dost. Co je, vole? Seš debil? Já jsem p***a, jo? Koukej, kde máš míč, vole. To si děláš kozy, ty vole. Do p***e. Mario, musíš jít za něj, jo? Jedeme, pojďme pro první gol. Jedeme. Já ho snad už pošlu do p***ele, vole. Počkej, neblbni, řekni, že jsi to mohl ustát. To bylo fér, jo? Seš blbec, vole. Pěkný, musíme makat pořád, jo? Tak a přichází loučení. Goodbye. Až budeš mít balon, uklid ho zpátky, jo? Co děláš? Máš tam být! To je fotbal. Dobrý, klid, dobrý. Pojď, dobrý. Tomáš to mohl přihrát tamhle, že jo? Ne, nes***e. Marko... Vyť sebou hodil, vole. To se mi zdá divný. To je fotbal. Ty vole. To byl faul. To je fotbal.